Georgie Bird žije klidným životem. Je to dobrosrdečná žena z New Orleansu. Pracuje jako kuchařka v obchodním domě. Její dny jsou plné rutiny. Vařím výborná jídla, ale nějak si nemůžu věřit. V srdci skrývá tajné sny o velkolepějším životě. Zpovzdálí obdivuje pohledného kolegu Shona Matthewse. Georgie sbírá fotky zamilovaných párů a touží po podobném spojení. Svůj byt si plní luxusními kuchařkami a sní o cestě do Evropy. Jsem zaseklá ve stereotypu, bojím se riskovat a jít za svými sny. Život Georgie se nečekaně obrací. Během rutinní lékařské prohlídky se dozvídá zdrcující zprávu. Georgie, máte vzácnou nemoc. Zbývá vám jen pár týdnů života. Toto šokující odhalení Georgie srazí na kolena. Tváří v tvář vlastní smrtelnosti bojuje s tíhou svých nenaplněných snů. Strach ze smrti s výčitkami v ní zažehne jiskru. Georgie se rozhodne využít zbývající čas naplno. Rozhodne se konečně žít život podle sebe. Georgie se rozhoduje pro změnu, která jí změní život. Dává výpověď v obchodním domě. Jste si jistá, Georgie? Ano, paní Burnsová. Je čas, abych začala žít svůj život. Vybírá všechny své úspory a kupuje si jednosměrnou letenku do Evropy. Jejím cílem je luxusní Grand Hotel Pub v Karlových Varech. Ten samý hotel, který se objevuje v jedné z jejich oblíbených kuchařek. Nastal čas proměnit sny ve skutečnost. Jsem připravená na změnu. Před odjezdem se Georgie radikálně promění. Odkládá své neforemné oblečení a obléká se do elegantního nového stylu. Nechá si ostříhat sofistikovaný účes a nakoupí si šatník plný elegantních outfitů. Proměna je hlubší než jen na povrchu. Georgie vyzařuje nově nabité sebevědomí. Je připravena užít si každou chvíli ze svého zbývajícího času. Georgie přijíždí do Grand Hotelu Pub. Je ještě honosnější, než si představovala. Ubytuje se v luxusním apartmá, které se značně liší od jejího skromného bytu. Hotel je vírem vzrušení. Georgie se vrhá do pulzující atmosféry. Dopřává si gurmánská jídla, navštěvuje opulentní večírky a zkouší štěstí v kasinu. Spřátelí se s personálem hotelu, který je okouzlen její vřelostí a štědrostí. Georgie se díky své nakažlivé radosti ze života stává středem pozornosti. S otevřenou náručí se vrhá do každého zážitku, odhodlaná vytvořit si trvalé vzpomínky. Georgie zažívá v Grand Hotelu Pub nečekaná setkání. Tento hotel je známý svou elegancí a luxusem, což z něj činí ideální místo pro takovéto zážitky. Nikdy by mě nenapadlo, že se potkám s tolika celebritami a vlivnými lidmi. Je to jako sen, který se stal skutečností a já jsem v centru dění. Mezi nimi je i Matthew Cragen, uznávaný šéf-kuchař, kterého Georgie hluboce obdivuje. Jeho kulinářské umění je legendární a jeho přítomnost dodává události zvláštní nádech. Setkat se s šéfkuchařem Cragenem je jako splněný sen. Je pro mě takovou inspirací. Jeho vášeň pro vaření je nakažlivá a já se cítím poctěna, že jsem ho mohla poznat. Potkává také kongresmana Stuarta, mocného muže s pověstí nepříjemného člověka. Jeho přítomnost je cítit v každém koutě místnosti. Kongresman Stuart, že? Vypadá přísně, ale něco mi říká, že je v něm víc. Možná má jen tvrdou skořápku, kterou je třeba prolomit. Georgie svým upřímným duchem a vášní pro život zanechává stopu v každém, koho potká. Její energie je nakažlivá a lidé se kolem ní cítí živější. Chci si jen užívat každou chvíli a sdílet tu radost s ostatními. Život je příliš krátký na to, abychom ho neprožili naplno. Všechna tato setkání zvládá s grácií a humorem. Její schopnost najít radost v každé situaci je obdivuhodná. Smích je opravdu nejlepší způsob, jak prolomit ledy, nemyslíte? Je to univerzální jazyk, který spojuje lidi. Díky svému nakažlivému smíchu a schopnosti radovat se z maličkostí je nezapomenutelnou osobností. Její přítomnost je jako závan čerstvého vzduchu. Někdy jsou to ty nejmenší věci, na kterých záleží nejvíc. Tyto drobné okamžiky nám připomínají, co je v životě skutečně důležité. Uprostřed víru zážitků Georgie zjišťuje, že ji přitahuje kongresman Stuart. Je to pro ni nečekané, ale zároveň vzrušující. Něco na něm je, pod tou drsnou slupkou vidím laskavého a osamělého muže.
Jeho oči prozrazují více, než by chtěl přiznat. Vedou spolu důvěrné rozhovory a objevují překvapivé spojení. Každé slovo, které si vymění, je jako další kousek skládačky. Je úžasné, kolik toho máme společného, když se opravdu začneme bavit. Naše rozhovory jsou plné smíchu a porozumění. Georgiina vřelost a soucit pomalu boří Stuartovi obrané zdi. Její přítomnost mu dává pocit bezpečí a přijetí. Může se tvářit drsně, ale cítím, že si váží trochy laskavosti. Jeho úsměv je důkazem toho, že se začíná otevírat. Zjišťuje, že ho přitahuje její nakažlivý smích a radost ze života. Její energie je pro něj jako čerstvý vzduch. Život je příliš krátký na to, abychom se nesmáli a neužívali si každou chvíli. Společné chvíle jsou pro nás oba vzácné. Jejich pouto se prohlubuje s každou další společně strávenou chvílí. Každý okamžik je pro ně příležitostí k růstu a porozumění. Je krásné sledovat, jak se otevírá a začíná se zase užívat života. Jeho radost je nakažlivá a inspirující. Georgiina přítomnost v jeho životě mu přináší novou radost a uznání pro obyčejné věci. Každý den s ní je jako nový začátek. Někdy stačí jen nový úhel pohledu, abyste viděli krásu v každodenních maličkostech. Je to jako objevovat svět znovu a znovu. Georgiina cesta není bez překážek. Je to cesta plná výzev a nečekaných zvratů. Jsou chvíle, kdy se vkrádají pochybnosti a strach, kdy se zdá, že všechno je proti nám, ale nesmím se jimi nechat pohltit. Musím najít sílu pokračovat dál. Prožívá chvíle pochybností a strachu, když se vyrovnává se svou smrtelností. Tyto okamžiky ji nutí přemýšlet o smyslu života. Je to děsivé, ale musím se s tím postavit čelem. Strach mě nesmí zastavit. Odmítá se však těmito pocity nechat pohltit. Místo toho se rozhodne čelit jim s odvahou. Místo toho je používám jako palivo, abych žila ještě naplno. Každá výzva mě posiluje. Podstupuje rizika, zkouší nové věci a bez váhání říká, co si myslí. Nebojí se být sama sebou. Proč se držet zpátky? Život je příliš krátký na to, abychom se báli. Život je tu od toho, abychom ho žili naplno. Každý okamžik je příležitost. Georgie se poprvé vydává na lyže, i když se děsí. Překonává svůj strach a zkouší něco nového. Bojím se, ale stejně to udělám. Strach mě nezastaví. Dopřává si luxusní dezerty, hází opatrnost za hlavu a protančí celou noc. Každý okamžik je oslavou. Tenhle dezert je božský. Každé sousto je radost a tanec, to je čirá radost. Tančím, jako by nikdo nekoukal. Každý zážitek, ať už velký nebo malý, se stává oslavou života. Každý den je dar. Každá chvíle je dar a já si je všechny budu hýčkat. Život je krásný a já ho budu žít naplno. 8. kapitola Síla laskavosti a druhá šance. Georgie svou laskavostí dotýká životu lidí kolem sebe. Máte tolik potenciálu, nebojte se jít za svými sny. Povzbuzuje stydlivou mladou ženu, aby si splnila své sny. Život je příliš krátký na to, abychom si drželi zášť. Pojďme tohle přátelství napravit. Usmíří rozhádané přátele z řad hotelových hostů. Každý si zaslouží druhou šanci, i ty, Matthewe. Dokonce podá pomocnou ruku i Matthewovi Kragenovi, který bojuje s vlastními démony. Georgiin soucit a empatie vytváří dominový efekt a inspiruje ostatní, aby se stali lepšími verzemi sebe sama. Ukazuje, že i tváří v tvář nepřízny osudu mají laskavost a odpuštění sílu léčit a proměňovat. 9. kapitola. Žít každý den, jako by byl tvůj poslední. I když se Georgiin čas krátí, její duch zůstává nezlomený. Každý den je darem, využijme ho naplno. I nadále vítá každý den s nadšením a vděčností. Těší se z prostých radostí života, tepla slunce na tváři, chuti dokonale připraveného jídla, zvuku smíchu. Georgiina cesta nás učí, že nikdy není pozdě začít žít svůj život naplno. Její příběh je připomínkou toho, abychom si vážili přítomného okamžiku a nikdy nepovažovali jediný den za samozřejmost. 10. kapitola. Za diagnózou proměněný život. V překvapivém zvratu událostí se Georgie dozvídá, že její diagnóza byla chybná. Já neumírám, to mění všechno. Nakonec není nevyléčitelně nemocná. Toto odhalení v ní vyvolává smíšené pocity, úlevu, radost a dokonce i náznak hněvu. Georgiina cesta ji ale hluboce změnila. Domů se vrací jako jiný člověk,
Už to není ta nesmělá, pochybující žena, která nastupovala do letadla do Evropy. Georgie je teď sebevědomá, odvážná a plná radosti ze života. Je připravena přijmout vše, co jí život nabízí, s otevřenou náručí a vděčným srdcem. 11. kapitola. Trvalé poselství filmu. Poslední prázdniny. Oslava života. Poslední prázdniny jsou víc než jen romantická komedie. Je to srdcervoucí příběh o síle sebepoznání, o důležitosti žít v přítomném okamžiku a o transformativní síle lidského spojení. Georgiina cesta nám připomíná, že život je vzácný a že nikdy není pozdě jít si za svými sny. Film nás povzbuzuje k tomu, abychom si užívali každou chvíli, čelili svým strachům a žili každý den, jako by byl náš poslední. Poslední prázdniny jsou oslavou života, připomínkou toho, abychom si vážili času, který máme, a využili každou